Ahoj ti, párečku, jak to jde? Skvěle, pohromáku, jdu do klubu obchodních přátel. Klub obchodních přátel? Jo, pro ty, co podnikají, jako je Květuška nebo pekař Pierre. Povídáme si o obchodech a povzbuzujeme se a baštíme zmrzlinu. Povzbuzování a zmrzlina? To zní jako ten nejlepší klub na světě. To teda je, pojď se mnou. Vítejte, obchodní přátelé, mám pro vás vzrušující zprávy. Brzy udělím ocenění Zlaté hvězdy nejlepšímu obchodníkovi ve městě. A cenou je samozřejmě trofej ve tvaru hvězdy. Skvělý, paráda, jak se těším. Cenu dostane ten, kdo bude nejlépe splňovat heslo obchodních přátel. Plňte přání zákazníků a uspějete. Zlatá hvězda? Založím si vlastní podnik jako ostatní přátelé, abych si tu zlatou zasloužil. Budu plnit přání a uspěju! Všechny místní obchody navštívím v důmyslném převleku, abych zjistil, jak si jejich majitelé starají o své zákazníky. Takhle se dozvím, kdo si tu zlatou hvězdu zaslouží. A teď se jdu podívat na pohromáka i s nasazeným falešným nosem, tak mě určitě nepozná. Není přece možné, abych se svým vonavým vozíkem neuspěl, protože každý rád pěkně voní. Budu plnit přání a uspěju. Přistupte blíže, zkuste můj parfém a budete vonět jako auťák. No tak, nemusíte se tlačit. Tak se nestyďte. Tenhle parfém jsem vyrobil sám ze šťávy z vlastního kompostu. Vzorky zdarma. Aha, zákazník. Ahojky. Zdravím, jsem motor Nosál, obyčejný auťák a rád bych nějakou novou vůni. Tady máte, pane Nosále. Vaši přátelé vás ucítí už na kilometry daleko. Známka prvotřídního parfému. Díky, nejsou třeba. Jsem rád, že jsem vám mohl vyjít vstříc. Pachnu jako kompost. Musím se jet rychle umýt. Ach ne, můj jediný zákazník a byl velice nespokojený. No, asi bych to měl vzdát. Za celý den jsem získal jen 5 korunu. A tu jsem našel přilepenou žvejkačkou k podrážce. A ta žvejkačka navíc byla vyžvejkaná. No tak jo, s bohem, obchodíčku. Pohromáku, proč si sundáváš tu značku? Zavírám obchod, párečku, jako obchodník jsem selhal. Pohromáku, nevzdávej to, nezapomeň, co říkají obchodní přátelé. Když ti selže první nápad, nesmíš to jako konec chápat. Hele, máš pravdu, parfémy se do města nehodily. Potřebuju něco většího, něco mastnějšího. Všichni přistupte blíž k mému parádnímu paláci výměny oleje. K místu těch nejnovějších, nejlepších a nejmastnějších olejových trendů. Opravdu jsou nejlepší a nejnovější? No jasně. Proč bych si vymýšlel, abych získal zákazníky? Koukni ty zářivé barvy. No, tak jo, zkusím to. Skvělý, prosím tudy. A hele, moderní servis na výměnu oleje, když je dost dobrý pro Terku, bude dost dobrý i pro mě. O tom není pochyb. Něco nového? To mi měl pravdu, stačilo vydržet a hele, úspěch. Jsem obchodní genius. Fuj, pohromáku, jsem celá od oleje, ble. Gratulace, Terko. Byla jsi první, kdo vyzkoušel můj patentovaný olejový krém na celé tělo. Vypadáš skvěle. Jeď rychle domů, než tě zaschne. Ahoj. A další spokojený zákazník? Jmenuji se Bublina, nejslavnější klaun světa. Rád bych vyzkoušel patentovanou výměnu oleje. To je slavný zákazník. Jasná věc, pane Bublino. Vyměním vám olej sám speciální vyměňovací pumpou. To zní skvěle. Ale ne, jsem snad mastnější než sardinka z akné. Radši se jedu domů umýt. Ach jo, nikdy ze mě nebude úspěšný obchodník.
Nevyšlo to, že, pohromáku, ale nevzdávej to, nezapomeň, plňte přání a uspějete. No jo, to je ono. Všichni zákazníci říkali, že musí jet rychle domů a tam se umýt. Díky, párečku, chvátám. Přistupte blíž, tohle je luxusní automatická myčka ptáka pohromáka. S lázněmi a sálem s lufami. Lufy, co je lufa? To nevím, ale rozhodně ji chci zkusit. Přistupte blíže a vyberte si z nabídky vysněný program. Chci tropickou bouři Tutti Frutti, prosím. A já si dám oslnivý a lesklý jako diamant. Jasně, pták pohromák je zpátky v sedle. Mám tak čistou kapotu, že bych na ní mohl podávat čaj? Nikdy jsem si nepřipadal tak krásný. Díky pohromáku. Nemáte zač. Haha, úspěch. Hned můj první den. Jo, já jsem obchodní genius. Tomu říkám vynález. Chci říct zdar, příteli. Přijel jsem se sem podívat ze Skotska. Rád bych zkusil program umí a naležti a odjeď. Chci zářit jako slunce, příteli, jako slunce. Jako sluníčko. Máš to mít, výstřední Skote na návštěvě. Hele, už ti někdo řekl, že jsi podobný starostovi? Tomu Hezounovi. Jsem totiž jeho vzdálený bratranec z matčiny strany. Myslel jsem si to. No, nezapomeň mu to říct, jak moc si zbožňoval tuhle úžasnou automatickou myčku. Trochu tý mašince zvednu výkon jenom pro tebe. Díky, příteli. Radši zvednu výkon ještě o malinký kousek, tak? Potřebuju, aby mě u pana starosty pochválil, abych vyhrál tu zlatou hvězdu. To nebude dobrý. Jej, damane! Ach ne, nemohu to vypnout. Musím mu jít pomoct. Já už jdu na pomoc Skote na návštěvě. Pohotovostní služba. Ano. Aha. Přepínám a končím. Poslouchejte, náš pan starosta uvízl v porouchané automatické myčce. Tak jeďte, hrdinové, už je... Čas na akci! Musíme dostat ven tu vodu, jinak dveře neotevřeme. Jdu na to! Dám stříkací hadici na zpětný chod a vodu vysaju. Jste volní! Díky, Haničku a Pavlíku. Cože? Kde jste se tady vzal, starosto? Kde je ten výstřední Skot na návštěvě? Co pak vy jste ho snědl? Ne, pohromáku, byl jsem to já. Sledoval jsem obchody ve městě, ale v přestrojení. Musím říct, že je tahle myčka nebezpečná. Obávám se, že ji musím nechat zavřít. Ale to už se do klubu obchodních přátel nikdy nedostanu. Takže to se můžu rovnou zbalit a jít rybičkovat. Ryby? Počkat! Mám další nápad. Hlavně buď opatrný, pohromáku. Nechceme tě zase zachraňovat. Žádný strachy, Haničko. Jen přistupte blíže a obdivujte pohromákovo prvotřídní akvárium. Tak u pohromáku, moc rád bych ti předal ocenění zlaté hvězdy. Tvoje akvárium všichni zbožňují. Páni, díky, pane starosto. Povzbuzování a zlatá hvězda, ten klub zbožňuju. A teď, kde je ta zmrzlina? I ta zeď začíná vypadat dobře, robotku, a brzy bude vyšší než my. A to mi připomíná jeden bezva vtip. Jaký pes dokáže vyskočit výš, než je budova? Robotku, dávej prosím pozor. Každý. Vždyť budovy neumí skákat. A jejda. Robotku, říkal jsem, aby si dával pozor. To už je tenhle týden po třetí. Omlouvám se, Vildo, ale nikdo není dokonalý. Čas na oběd. A co ten nepořádek? Ahoj, Vildo, jak to jde? Jež. Hele,
Co se děje? Robůtek mě v práci dohání k šílenství. Představte si, naše zeď zase spadla, protože vůbec nedává pozor. Včera namaloval parkovací čáry natolik blízko u sebe, že se mezi ně nikdo nevejde. No, všichni děláme chyby. Ale mohl by se trochu snažit, že jo? Máš právo být naštvaný, ale občas musíme své kamarády přijmout se všemi klady i zápory. Jenže on je občas tak nedbalý. To ano, ale taky je to věrný přítel a vtipný. A navíc, co bys celý den dělal, kdybys ho neměl? Nejspíš bych šťastně tancoval takhle. Juptidupidu, japtada, jen žertuju. Ale měl bys s tím brzo něco udělat. Ahoj auta, mám tady náklad náhradních parádních naprosto chytrých počítačových součástek, kdyby je někdo chtěl, je o ně rvačka. O, můžu se podívat? O, základní deska, mateřská deska, dětská deska, a co je tohle? Robotí zdokonalovací disk? Tento disk spolehlivě zdokonalí každého robota. Připravte se na dokonalost, mohl bych si ho nechat, Rosťo? Jasně. Díky, příteli, to je dokonalé! Robůtku, tebe jsem právě hledal. Přinesl jsem ti dárek. Nový lesklý zdokonalovací disk. Páni, víš co, Vildo? Jsi můj nejlepší kamarád. To mě opravdu velice těší. Nainstaluju ti ho. Vylepšení aktivováno, začít projevovat vděčnost. Děkuji ti, kolego, jsem teď naprosto zdokonalený. Páni, to byla rychlost. Povídej dál, robůtku. Říkej mi, Roberte, prosím, zdrobněliny nejsou třeba. Začít povinnosti. Úkol splněn. No páni Robu, Roberte, to byla ale rychlost. Včera si říkal, že nikdo není dokonalý, ale dnes se k tomu přibližuješ. Potvrzuji. Kolego, máte špinavou přilbu, vyčistím ji. Tohle je úžasný. Takhle tvrdě si ještě nikdy nepracoval. Něco ti povím, pojďme se naobědvat ke stánku pana Párečka, platím já jako odměna. Zamítám, kolego, párky jsou nezdravé palivo, nejlepší je čistý kov. Ňám, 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 ňám. Sbohem, kolego, nastal čas zdokonalit zbytek města. Je teprve poledne a já už nemám žádnou práci. Co teď budu dělat? Nepotřebuje někdo s něčím pomoct? Nepotřebujete něco zvednout, přesunout? Ne, díky. Robůtek už mi uvařil kávu. Nikdo? No jasně, na téhle silnici byly díry. Můžu je opravit. Už to udělal Robůtek. No jasně. Ahoj, Žovko. Nechceš s něčím pomoct? Nudím se. No, potřebovali jsme nakrmit zvířata, ale představ si, už to dělá Robůtek. A taky mi pomohl vyleštit vchod. Aha, no jo. Zdá se mi to, nebo je Robůtek vážně dneska nějak jiný? Vážně je. Moc se mi to nelíbí. Zdokonalit. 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 Ahoj, Robůtku, máš nějaký dobrý vtipy? Zamítám, tahači Tome, mám příliš mnoho práce. A prosím, říkej mi Roberte. A to je škoda, řekl bys nám aspoň ten o kočce, co řídila letadlo. Jo, ten je dobrý. Kočky neumí řídit, pleteš se, hloubící stroji. Ukončit tento rozhovor. Zdokonalit, zdokonalit, zdokonalit. Hloubící stroji? Zdokonalit. Zdokonalit. Ahoj, Robůtku, jak to jde? Ticho, opeřený občane, v tom hydrantu je nedokonalý tlak. Hele, komu tady říkáš občane? Zdokonalit. Zdokonalit. Pohotovostní služba. Ano? O, chápu. Poslouchejte, hrdinové, u čerpací stanice Tommyho tahače se porouchal jeden hydrant. Všude je samá voda. Zvláštní, čím to asi může být?
To nevím, ale měli byste tam zajet, protože je... Čas na akci! Aničko, Pavlíku, to je dobře, mám promočený párek. Uhni stranou, pohromáku, je tu moc velký tlak, za chvíli to praskne. Jdu na to. Hotovo. Co to ale mohlo způsobit? Hele, koukni, jsou tu stopy, možná je to vodítko, pojeď. Zdokonalit. Stát, robutku. Zdravím, strážníku, nemám čas na řeči. Můj systém ukazuje, že pojistky města jsou nedokonalé, musím je opravit. O čem pak to mluví? O ne, chce se vrtat v těch velkých pojistkách za rohem. Jestli s nimi udělá to, co udělal s těmi hydranty, tak jim odpálí všechny žárovky. Celé město bude ve tmě. Já asi vím, jak ho zastavit. Dnes ráno se mu dal vylepšovací disk, to proto dělá ty problémy. Takže když mu vrátíme starý disk, bude zas normální? Myslím, že jo. Jenže jak to uděláme? Pohybuje se tak rychle a vše se snaží zdokonalit. Zdokonalit? To je ono. Pojeďte. Dodávka elektřiny bude dokonalá. Robůtku, počkej. Máme tady obrovský problém. Vysvětlit. Představ si, že tvé výplně silnice nejsou dostatečně rovné. Skoro všichni o ně zakopávají. Měl by ses na to podívat. Nemožné. Všechny mé opravy jsou dokonalé. Skvělé. Rychle, vrať mu ten starý disk. No, co se stalo? Proč jsem uprostřed silnice? Robůtku, jsi zpátky! Jo! Copak jsem někam šel? Dost se mi točí hlava. Robůtku, pamatuješ si na ten zdokonalovací disk, co jsem ti včera dal? No jasně, fungoval, nevzpomínám si na to. Fungoval, ale až moc dobře. Co tím chceš říct? No, doufal jsem, že díky němu budeš dokonalejší. Protože občas jsem měl pocit, že tu dělám všechnu práci jenom já sám. Ale jsi můj kamarád a neměl jsem se tě snažit změnit. No, jen se snažil, abych trochu víc pracoval. Být tebou udělal bych to taky, to nevadí. Ba ne, vadí. Protože když jsem ti ten disk dal, změnil ses. A chyběl mi starý robůtek, ten, co mi vypráví legrační vtipy. Ten nový robůtek byl pěkně nudnej. O, odpouštím ti, Vildo. Jsi můj kamarád. A odteď se budu snažit, abych byl dokonalejší. Díky, robůtku. Ale prosím tě, nebuď až moc dokonalej. A potom jsem ho honil tak rychle, až mi z výfuku šlehaly plameny. To si piš, že jsem toho zloděje chytil. Jo, to mi připomíná čas, kdy začaly hořet všechny tři mosty. Pumpovala jsem vodu z kanálu do poslední kapky. Vysloužila jsem si tím medaili za hasicí služby. Tyjo, zní to skoro stejně náročně jako policejní práce. Skoro? Neber si to osobně, ale při mý práci musíš mít rychlý kola a rychlý reakce. Možná, ale práce hasiče je těžší. Nejde jen o rychlost, musíš u toho hodně přemýšlet. Hodně přemýšlet? Zamířit a stříkat. Poslouchejte vy dva, jestli si vážně myslíte, že jsou vaše práce jednoduché, co kdybyste si je spolu na den vyměnili? Víš ty co, Alice, tuhle výzvu já přijímám. Jo, já taky. Dneska převezmu hasičský povinnosti a ty moje. Bude to hračka. Pohotovostní služba. A chápu. Ano, přepínám, končím. Poslouchejte, před Pierovým pekařstvím uvízlo na stromě malé kotě. Měli byste si pospíšit, protože je... Čas na... Jejda, tak počkat. Dnes děláš mou práci, Pavlíku. Tohle je tvoje šance být požárním autem. Kotě? Těžký úkol. Musím být opatrný. Hrozí mi nebezpečí mazlení. A do akce! Požární vůz, Pavlík na místě. A už vidím objekt. Dej pozor, občané. Tady je policie. Chci říct požární oddíl.
Všechny kočky, koťata a roztomilí zvířata opusťte prosím oblast stromu. Co pak nemluvím jasně? Koťata asi špatně slyší. Zkusím světla. No když nemůžu dostat dolů kotě, dostanu dolů ten strom. Jdem na to, kotě. Jejda. No, aspoň jsem ho dostal z toho stromu. Ahoj, Pavlíku, asi by se ti hodila pomoc. Tak pojď, maličký. Díky, Toníku, dobře, že sletěl kolem. Jistě, Pavlíku. To je ale doba. Zajímalo by mě, jak si Pavlík vede. Určitě si vede skvěle. Tady pohotovostní služba. Chápu. Ano. Poslouchej, v průmyslové zóně je velká dopravní zácpa. Teď se můžeš předvést zase ty, strážnice Haničko. Jasná věc. Do akce. Páni, tomu říkám zácpa. Tak jo, jdu na to. Pozor, auta! Jsem strážnice Hanička a dnes budu vaším policistou. Požární auto řídící dopravu? Proč ne, když to tu uvolní? Lidé čekají na poštu. A na párky. A na mafiny. A na maminky. Tak jo, vydržte. Pavlík nás většinou řídí po dvou skupinách. Dvě skupiny, skvělé. Takže všichni, kdo mají rádi pizzu, couvněte. Jejda. Tak jo, všechna auta, která mají ráda zmrzlinu, dopředu. Možná... Já ti pomůžu. Posunu tyhle ty dopravní kužely. Díky, Bagříku, zachránil jsi mě. Je fajn mít kamarády. Páni, to nebylo lehké. Musím si odpočinout. Udělám si čaj a natáhnu se u... Požár! Pohni hned pod voskem, požárníku Pavlíku. Na tábořišti je totiž požár 3. stupně. Tak už jeď! Je čas vyrazit do akce! Ach jo, tak já jedu. Hydrant je odsud daleko. Jak jinak se dá uhasit oheň? Zkusím ho udusit. Tohle by Haničku nikdy nenapadlo. Hele, proč je tu cítit spálená guma? Je, to jsem já! Počkej, vrať se sem, halo! Pomoc! To byl ale den. Konečně na základně. Celé 2 hodiny a bez pauzy na záchod. Fakt už musím. Jeď! Jeď! Praštěný Štěpán dělá vylomeniny po celém městě. Mohl by někomu ublížit. Právě míří na nádraží. A je to tu znovu. No, když to dokáže Pavlík, tak já taky. Do akce! Hej! Stůj! Policie! Jestli ty jsi policie, tak já jsem pár růžových bruslí. Zpomal! To je rozkaz! Zpomal? Já vidím, že ty jedeš pomalu za nás, za oba. Promiň, Frantíku. Moje ananasy. Vraťte se, drahoušci. Ještě nikdy nebyli venku sami. Váš! Nějak ten požár přece musí uhasit. Páni, ten určitě porušuje povolenou rychlost.
Jenže co můžu dělat? Dneska jsem požárník a ne policista. Stůj, Štěpáne, vážně. Jak to jen Pavlík dělá? Haničko, uhas ten oheň, já to zvládnu. Máš to mít. Mám tě. Do vejfuku. Co řekneš na svou obranu, příteli? Jenom jsem se bavil. Mohl jsi někomu ublížit? Ano, pane. Až se tu budeš příště takhle bezhlavě prohánět, měl bys myslet na ostatní. A teď alou domů. Myslet na ostatní? Taky bychom se z toho asi měli poučit. Měla jsem si uvědomit, jak je tvá práce náročná, než jsem se začala chlubit tou svou. To já taky. To byl ale den. Musím říct, Pavlíku, že jsem se toho hodně naučila. Při zadržení Štěpána si zvedl skvěle. Ne, to ty si zvedla skvěle, Haničko. Ale no tak. Máš vážně těžkou práci, přiznej to. Já? To ty máš moc těžkou práci. V porovnání s honičkami? Necháte toho už vy dva? Poradit si s tou velkou hadicí? Válíš, Haničko? Ne, to ty. Ne, halo, ty. Halo. Ty. Ty. Ne, ty. Ne, ty. Ne, ty. Ty. Ne, ty. Dost. Ne.